Hrajem. Hlapka. Dobrý den, vítáme vás. První od kvartových žhavých novin. Tyto novinky se vysílají vždy živě, ale budou vždy vysílány svá názvě, kde příběh nikdy nekončí. Tato zpráva bude o největším lidském spinneru na světě. Ano, slyšeli jste dobře. Lidském. Předávám slovo do terénu Adince Pálkůce. My už jedem. Jo, jedem. Tak dobrý. Dobrý den, já jsem Adinka Pálkůce. A právě se nachází do těch plechtičkách a tu se podívat na největší živý spinner na světě. Už je to roztáčí. Tak co, jak to jde? A přece se točí. A přece se točí. A to takhle se zeptat volbouci, co si o tom myslí. Peníko, co si myslíte o spinneru? Autisty necháme autistama a dávám slovo tady babulce. Tak tohle bylo vše o lidském, o největším lidském spinneru na světě a těšíme se na vás příště. Naschledanou. A víš, co se dneska stalo? A jak to prostě musím říct? Ale víš, co se stalo? Ale to nemáš právo! Hej! Ne, ne, víš, co se mi stalo? A přidáváme slovo Adince Barbie. To už to zase jede. Jo, jede, pozor! Tak dobrý, já jsem Adinka Barbinka a právě se budeme podívat, jak Atlej s Falconem unáší gorilu v Sandonorizo. Ano, oni unáší. Velmi zajímavě, musíme jim zamávat. Dobrý den, vítám vás opět v Jakových žhavých novin. A právě se stala neuvěřitelná. Je tam v Hamburku, zatažená na stranice, ale místo v Hamburku padají kapky horké čokolády. Tak jsem se Adinka Barbinka a dneska tady mám hosta Barunko. Barunko, máš pěkně s tebou plášky. Tady všichni mají pláštěnky, protože prší a já pláštěnku nemám, ale to nevadí. Takže, jak se máš? A co si myslíš o těch plášných čokoládových kapkách? No, ty jsou strašný, protože mě se nedala do pusy, jenže jsem tak horké, že je nemůžu. Já tak nemám ráda čokoládové kapky. Takže vydávám slovo zase do studia. Pokud mi kdo je. Čokoládové kapky, čokoládové kapky, čokoládové kapky, čokoládové kapky. Čokoládové kapky. A tohle bylo vše od čokoládových kapek. Těšíme se na vás příště. A naschledanou. Děkujem.